Takže jo, vážení diváci, vítejte u nového videa. Doufám, že se vám to bude dneska líbit. Dneska budeme totiž pářit. Dneska budeme pářit pavouky. Doufám, že se vám to bude líbit. Nicméně dneska si budeme přesazovat, budeme pářit. Mám tady dvě samice, doufám, že z toho něco bude. Uvidíme a jelikož je dneska venku asi 35 stupňů ve stínu, jediný, co mám, je větrák, který nemůžu pustit, protože by to dělal strašný kraval. Tak tady u toho nejspíš budu lehce umírat, potit se a pokud neskolabuju do konce videa, tak to bude dobrý. Každopádně, jako první si ukážem, vy to nevidíte, tady v těch místech mám terárko, takže já přenastavím kameru. No a přesuneme si moji Nandu Carapoensis, mýho prvního sklípka, na kterého jsem si dovezl z Ostravy. Takže je to ostravačka, což znamená, že to bude docela prdel toto. No a uvidíme, jak to dopadne. Pak si napáříme chylobrachy spíší z Vietnam Blue. Tu mám nově, tu jste ještě vidět nemohli. Mám k ní i samce a na konci si ukážem, doufám, páření Histrocatis gigas. Tím pádem budu to obkecávat, už si přenastavit kameru. No a dáme se pomaličku do toho. Takže jo, trošku jsem upravil kameru, jsem zpátky, jsem zpět. No a máme tady Nandu Carapoensis, moji samičku, která má to nejhorší možný tenárko, jaký může mít, pokud natáčíte na YouTube. Protože má otvírání ze předu, z vrchu není vůbec nic, tam jenom větrací mřížka. Každopádně Nandu Carapoensis potřebuje trošku vyšší vlhkost, takže ten boxík pro ní bude, dá se říct, to něco lepší. Trošku si ji můžeme ukázat zblízka. Je fakt hrozně hezká. Mně se hrozně líbí, jak ona má takový chlupaťoučký nožičky, chlupaťoučkou prdelku a je taková hnědočerná. Nicméně, jo, Nandu Carapoensis, moc hezký pavouk. Mám několik, mám samce, které čeká na spáření. Mám tři malí, nebo dva malí už teďka, jednoho má Kristýna s Arachnohobby. A tím pádem uvidíme do budoucna, jestli se podaří třeba kokon. Bylo by to super, protože tenhle druh sehnat v Česku je pěkně na hovno. Co si budem? Tím pádem, aktuální plán. Plán odlovu. Celkem jednoduchý. Box mám připravený, takže já ji chytím do krabičky a z krabičky ji potom přesunem normálně do boxu, protože přesouvat ji z tohohle terárka kamkoliv jinam by bylo celkem složitý, protože ten box je na výšku trošku vyšší a tím pádem třeba by se ji nemuselo chtít. Občas bývá trošku plašan, občas je celkem v pohodě, takže uvidíme, jaký je dneska náladě. No a jdem na to. Jdem si ji přesunout. No a protože nejsou pusí, tak to uděláme úplně jednoduše. Prostě ji takhle chytnu. Podsunu pod ní, tady na tom je zrovna kus izolepy, izopepy a prostě ji takhle na to nasunu. Bohužel jsem to vzal i s trošku hlíny, což už není. Mám tady dokonce exotera měřič vlhkosti, který očividně funguje jako docela zajímavě, ale funguje nejspíš, protože to ukazuje 50... Dobře, ukazuje to 65% vlhkosti, což nejsem si úplně jistý, jestli to tak funguje. Když se podívám, jak krásně suchý to tady v tom terárku je, každopádně, kdo ví. No a já si zase přenastavím kameru, skočím si pro boxík a přesuneme si ji do boxíku, protože prostě proč ne. Tak jo, já jsem zpátky a se mnou je tu můj Nandu Carapoensis, jupi. No, dobrý, tak, konec blbosti. Teď to bude lehce nebezpečné, pokud tohle provádíte doma, dělejte to jen pod dohledem zkušeného chovatele, po případě někoho, kdo nenatáčí na YouTube. Uděláme hup a pavouk je vevnitř. To bylo až překvapivě jednoduchý. Jinak teďka je krásně vidět, jak je veliká. Jo.
Já vám potom zkusím hodit ještě nějaký bližší záběry. Nicméně a pakliže, a protože a přestože, tohle nejde sehnat moc dobře tady v Česku. Tak Poláci je mají. Jo, neuvěřitelné, já vím. Stejně jako další druhy. Třeba ty druhy, který mám nově, který si ukážem v příštím videu, který jsem si objednával. Což mě přivádí k tomu, že v příštím videu asi řekneme něco o objednávce z Polska, která bude možná teďka v červencu. To jsem řekl co nejvíc moravsky, jak to šlo. Každopádně bude možná teďka v červenci. Můžete si objednat, co hrdlo hráčí. Jsou tam druhy, které jsou hodně zajímavý. Tady se nedají sehnat. Jsou tam druhy, které se tady dají sehnat celkem dost jednoduše. Takže je to už potom jenom na vás, co si vyberete ze zvířátko. Každopádně tady je Nandu, Carapoensis a adultní samice. No a co mě teď čeká a nemine, je nejspíš dát jí vodu. Což by mohlo být celkem užitečný a hlavně jí dostat z toho víčka, protože nějaký vůlí tam zapomněl dát tady toto, což zase tak nevadí. Ona jako, když bude čistě jenom na rašelině, tak se absolutně nic nestane. A hlavně tady ten korek je úplně k hovnu, ona se pod něj stejně neschovává. To je vončo, běž, tak no jo. Ona je fakt hrozně hodná, jako já když jsem si u té hra dovez, nebylo to zase nic zase tak jednoduché, ale od té doby se značně sklidnila a je fakt hrozně fajn. No, já jí dám vodu do rožku. A mi tam trošku víc té vody, to pořádně nasákne. Tak. No. Teď se to vsákne, abych tam dal nějakou kytku, ale veškerý potos, co jsem měl, tak jsem dal Kagamě. To znamená, že vlastně nemám žádný potos. No, stává se. Vlastně si stejně udělá nějakou díru, v té díry se zahrabe, což teda doufám, v tom terárku moc možnosti neměla, párkrát si tam zahrabala. Každopádně terárko je terárko, boxy jsou lepší prostě za mě. A tady bude mít čistě jenom hlínu, do který může hrabat, může si hrát na Minecraft. Tím pádem máme hotovou Carapoensis. No a teď se můžeme přesunout vesele na to pářeníčko páření, to znamená na Vietnamku. Takže jdeme do toho. Takže. Naše nové celebrity. Přesněji chylobrachy spíší z Vietnam Blue a chylobrachy spíší z Vietnam Blue samec. Tady je samec, tady je samice. Ukážeme si, jak je v nich rozdíl, než samice mě zlikviduje samce, což se doufám nestane. Včera dostala nažrat, kdo ví. Doufejme, že je v dobré náladě. Většinou to tak u samiček funguje. Tím pádem ukážeme si prvně samici. Abyste viděli, jaký je ten samiček extrémní chcípák. Což třeba předchozí, nebo když jsem měl předtím samce elektriky, tak ten byl úplně něco jiného. Ten byl krásný. Tak, otevřeme a už ji vidíme. Už tady na nás kouká, už se na nás směje. Je to dobré, je to fajn. Takže tady je chylobrachy species Blue Vietnam, nebo Vietnam Blue. Upřímně, jestli tohle je modrá, tak já nevím, já jsem asi černý, nebo já nevím. Jako, já nevím, no, jako ono beru, že některý lidi mají jinačí spektrum barevný, jako že vidí jinak, že třeba nevidí nějaký barvy. Každopádně splet si modrou s hnědou je trošku velký rozdíl. Ale je hezká. Je to chylobrachis, takže hodně zapřádá, hodně dělá takovýhle kulatinky, točinky a podobně, takový tunýlky. No a asi si říkáte, jak teda může vypadat samec. Samec vypadá úplně jinak, co se týče barevnosti i velikosti. K tomu je to takový docela slušný chcípáček. Tím pádem, pokud chcete chylobrachis, nebo pokud se vám chylobrachis svlíkne, tak v adultu rozhodně poznáte, jestli je to samec nebo samice. Protože samice vypadá takto. No a sameček vypadá takto. Asi si říkáte, je tam velký rozdíl. Jak je to možný? Jak je to možný, že tam je takový rozdíl? Nevím, prostě příroda je divná, prostě to tak vymyslela. Sameček je poloviční jak samice. Je vyblitej, je nohatej,
Třeba u elektriky má takový dlouhý chloupky, každopádně taky je hezký, tam je teda trošku víc bílo-černý, tenhle je takový víc šedo-černý. Samozřejmě to druh od druhu, třeba co se týče mojí nový samice Birupesi Moroxigorum, kterou jsem si koupil, kterou ještě jste nemohli vidět a nevím, kdy ji uvidíte, protože je v Praze aktuálně u Kristýnky, takže dá se říct, že nevím, kdy ho uvidíte. Představte si chylobrachise s trošku mázlým murinusem, ale každopádně samice za 8000 vypadá asi jako kdyby se vám murinuska spustila s takovým nějakým malým cípákem. Tím pádem nic moc zajímavého za ty peníze. No nicméně, nebudem se tady dělat finanční poradenství, protože to byla koupě století. A ukážeme si teda, jak se páří. Upřímně, normálně nepářím, což jste si asi mohli všimnout, že úplně ne vždycky mi to jde. Spíš nikdy. Prvně se dostane do prostředka, protože já ho potřebuji odchytit, logicky. Takže takhle, škodně ťupnem. Neboj, v klidu. Tak, paráda. Paráda, král zámku. Mám chylobrachise. Jinak teďka je trošku vidět, tak je modré, jo. Ono mají takový modřejší nádech, jako je tam to trošku vidět. Moje většinou jsou vidět docela pěkně ze spoda, stejně jako ty elektriky. Nicméně je tam trošku vidět ta modrá. A je pěkný. Je to pěkný malý zmrt. Každopádně i tenhle by dokázal kousnout a docela by to asi bolelo. No. Já přemýšlím, jestli si teďka nehodit foťák do makromódu. Každopádně, jestli teďka neuvidíte žádný makrozáběry, tak nejspíš to dopadlo špatně. Tím pádem, samice je tady. Co nás teďka čeká? Teďka nás čeká ta zábavná věc. To znamená přesunout tohohle malého prchanta semka. Přemýšlím, jak to uděláme. Ale on naštěstí se zdálo, že celkem spolupracuje. Tak, to je ončo. Ono, jakmile by přišel k té samici, tak by teoreticky mělo být znát podle hormonu, nebo feromonu, nebo co oni to vypouští, ty samice. Kluku, vole, ty skáčeš jak poecky. Ale sice nevím, o co ti přesně jde. Každopádně máš smolíka. Máš smolíčka pacholíčka, protože já tě prostě spářím. A když tě nespářím, tak umřeš. Což umřeš tak jako tak, že samci se nedožívají zas tak vysokého věku. Má ho tam sklepnu. To už jsem v skutku nečekal. To mě trošku překvapilo. Tak. Máme tu teda. Asi trošku povolím objektiv, aby se s tím dalo líp manipulovat. Máme tu samce. Na rozdíl, teda na druhé straně, máme samici. Kdo přežije? Se dozvíme příštím díle. Děkuji, že jste se dívali, mějte se hezky. Ne, to ne. Co jsou televize Nova? Tak, uvidíme, jestli sameček vydá nějaký zvuk. Zatím přemýšlí, přehodnocuje svoje strategie. Doufejme, že kmenová rada nerozhodne v jeho neprospěch a nebude vyřazen. Protože by musel opustit ta úplný ostrov. Přesně to místo, kde teďka je. Uvidíme. Každopádně u samičky je teďka z tohohle úhlu lehce vidět ta modrá, což je docela dobrý. Je to teda hodně lehký. Hodně lehký. Ale je tam vidět. Uvidíme, co z těchhle dvou vznikne. Já teda doufám, že kokon, jo, ale uvidíme. Stát se může cokoliv. Nevypadá, že by sameček jako věděl, k čemu má bulby. Což nebudu si nalhávat. Já jsem taky na začátku nevěděl, k čemu mám svoje bulby. Nebo aspoň tu jednu teda. A uvidíme, jak to dopadne. Teďka je to hodně o rychlosti, protože ve chvíli, kdy samice se s ním dopáří, on se pokusí zdrhnout.
Což pro mě znamená, že ho budu chytat po celém pokoju. Protože vypadá, že je celkem čilej. Což je dobře, což je dobře. A uvidíme, no. Zatím se nějak nezdá, že by jako něco se mělo díti. Ono to asi chvilku zabere, jo. Vám těch brachysové občas jsou trošku dementi. Moji všichni ty pavouci jsou občas dementi, když jde po páření. Někteří neví, že mají klepat, někteří zase neví, že nemají klepat. Je to občas hold trošku těžké s nimi. Nicméně sameček nedělá nic aktuálně. Takže si na něj můžeme ukázat. Ale aspoň pěkně vidět. Já doufám, že se mi podaří zaznamenat tu chvíli, kdy začne bubnovat. Tak jo, takže já jsem zkusil samici dostat trošku blíž k samcovi, to znamená, že teďka je tady. Můžete vidět moje nohy, ale to není důležitý. Důležitý je, co se děje tady. Přesněji to, že se vůbec nic neděje. Takže já zkusím samce ještě trošku popostrčit. To znamená, že odsud ho dostanu třeba sem. Což by mohlo fungovat. Trošku blbej směr, kamošu. Hlavně chci, aby naběhl na tu samicu. Protože to by mohlo být potenciální problém. Tak, teď jsou blízko sebe. Samec jí snad do ní půjde zezadu. Se uvidí, každopádně. Samice je tu. Samec je tu. Tu a tu a tu tu tu. Uvidíme, co se stane. Jestli vůbec něco, no. Každopádně samice je svlíkla zhruba od kdy? Od října, takže je to už trošku nějaká doba, nicméně adult, takže by se nemělo zase tak moc dít. Většinou mi to trvá třeba klidně rok, rok a půl. Uvidíme, co se tady stane, jestli se vůbec něco povede, no. Když tak to můžu opakovat příště, takže třeba příště ukážu vám pavouka a doufám, že na něm nebude klíště. Nicméně, co ještě potom musíme udělat, takovou Hysterocrates gigas u té samice, vyndat takovou houbu, nebo to není plíseň, to je taková houba, co se jí tam rozjela, takže to trošku upravit. A potom nás už nečeká nic, už jen smrt. Doufáme, že ne pavouka. Protože pak budeme pářit toho Hysterocratese. Takže uvidíme. Nicméně jako nezdá se mi, že by se jako něco dělo, takže já ho zkusím ještě trošku popostrčit. Radši mu půjdu z cesty. Teďka se jí něžně dotýká bradavek, což u mnoha žen je velmi erotogénní zóna. U pavouků úplně si nejsou jisté, že to na ně bude fungovat. Jo. Ono jako ta samice nevypadá, že by byla úplně, že by se jí úplně něco chtělo jako dělat. Všichni víme asi, o čem mluvím. Nicméně, jo, jako samiček se jí dotýká, mají spolu asi hezký vztah. Takový rande na slepo teda, ale tak to je jiná věc. Se těším, až to budu stříhat. Budu muset prostříhat všechny tyhle svoje keci a to bude super. Tak jo, páření chylobrachy se bohužel asi dneska nevíde. Můžeme to zkusit zase příště. Bohužel samec je kretén a není schopný ani bubnovat, tím pádem super. Mě se přezývá foťák, já se tady přezývám extrémně. Já jdu chvilku chladit. No a přesuneme se potom na toho Hysterocratesa gigas. Já to všechno uklidím, všechny zavřu. Uvidíme příště. Snad to vyjde, uvidíme. Tak jo, jdem dál. Takže jo, protože se nám nepodařilo napářit chylobrachy species Blue Vietnam, Vietnam Blue, Vietnam prostě chylobrachyse. Zkusme to s druhým pokusem. Tentokrát tady mám Hysterocrates gigas. Předtím, než budeme pářit, potřebuju samici vyčistit ty houby. Pokud se vám to někde udělalo, pro ty pavouky to není zhoubný, jo? Nebo není to zhoubný, jako když to je v nějaký slušný míře.
Tady se mi to rozjelo trošku víc. Což je už trošku horší. Jsou to tady tyhle sračky. Nevím přesně, co to je. Je to nějaká houba, která tam vznikne díky tomu, že ten substrát je třeba dlouho vlhkej. Kdo ví? Nicméně to nás nezastaví. Já potřebuji vzít tady ty kousky. Tak nějak to zhrávnout. Ale to je jen povrchový, což je dobrý. Jste pro samici, to je takový trošku blbý, ale bude to mít hezky čistý aspoň. Nebo čistý, čistší, nemusím to vyčistit všecko. Vlastně tam budu trošku snižovat vlhkost. Což se snažím už pěkně dlouho, ale nějak se mi to úplně nedaří. Není to žádná sláva, není to 100%, ale je to lepší, jak to bylo. Tak, Hysterokrates gigas je tady dole. Já ji zkusím nějako vytáhnout ven, protože potřebuju... Pojď. Upřímně, byla pářená asi dvakrát. Naposled sežrala samce. Prdelí nějak neroste. Každopádně je to pěkný kus. Pěkný kus samice. A tak. Má docela velkou prdelku. Každopádně včera dostala nažrat, což znamená, že teoreticky by to mohlo být dobrý. Samec ten taky dostal nažrat. To si ukáže hnedka tady, ten je tady vedle. Vypadá prakticky úplně stejně jako samice. A měl by být adult, jo, což teda jako nevím. Každopádně tady dole. Já ho taky zkusím vytáhnout ven. On si tam udělal takovej myš. Je o dost větší než ten můj předchozí samec, což je dobrý. Upřímně, aby byl celá upřímnej. Nevidím u něj ty biální háky. Což mě trošku děsí, protože jako je to určitě samec, ale bojím se, aby nebyl ještě moc mladý. No počkej, zase jako kam lezeš. Protože v tu chvíli vonek si úplně nic neudělá s tou samicí. Každopádně uvidíme, zkusíme ho tam dát, při nějším ho hold zežere. Nicméně je větší jak ona, jo, což ty vole jako mazec. A vysuneme ho ven, jak včera žral, což mě taky docela překvapilo upřímně. Ale jo, má tam háčky. Teda bulby. Tribiální háky, co já tam malu? Kdybych... Já malu furt srance. Protože má tam... Kaš? Jo, má tam bulby. Tak je to dobrý, je to adult. Běž. Takže tady je samec. Tamhle je samice. Upřímně, skočili na to v celku hodně rychle. Akorát sameček tak trošku nemůže najít, kde je ta správná dírka. Což je docela blbý, ale... Ale jo, ty vole, jede do ní pěkně, pěkně ji ho tam strká, upřímně. To, co teďka dělá, tak to je to, že strká ty bulby do té samice. Teďka jede druhou nožičku. Uvidíme, jestli páření bylo úspěšné, to se samozřejmě uvidí za nějakou dobu. Každopádně musím si teďka připravit pinzetu, protože se může stát, že jakmile že ho samice zežere. Ale jako zvedá se mu, ty vole, to se mu zvedá, takže se musí... Jako jede jí tam pěkně, upřímně. No a vidím, jak jí tam strká dovnitř. Já vím, je to velmi akční.
A já zkusím otočit. Oni se takhle můžou pářit třeba jako chvilku, jo? Ono to nemusí být hned. Nicméně uvidíme, jestli teďka už je konec. Se oba dva tak zasekli. Většinou samec se pokouší potom zdrhnout, což člověk pozná, jo, že asi se něco děje. Má prdel, to je hrozný. Jak valach. Nemyslím jako valach jako z valašského meziříčí třeba, ale jo. Co bude? Když bude sameček je dobrý. Jako ku podivu vždycky, když je ten sameček hodně velký, tak páří absolutně bez problému. Když je takový malý chcípák, tak většinou s tím pářením má celkem problémy. Aha, druhý kolo. Jo. Tak se podíváme, jak to vypadá odsud. Můžeme vidět, jak tam strká ty blby do té spermatéky, té samice. Teď je tam pěkně strčený. To je ono. No, to je ono. Si teďka jí to udělal dobře. Páření, tyhle. Teď komentuje nějaký porno přímý přenos. Hop, teďka samička dala do prdelku. Tak, sameček ještě klepe, ještě by si dal. Je to takový malý nymfoman, což je dobře. Samička teďka přišla do fáze, kdy už možná jí to stačilo. Jsme včera dostala nažrat, takže nechtěla. Tím pádem teoreticky by to mohlo dopadnout dobře. Teďka tady je celkem teplo, takže snad ten kokon by hodit mohla. Přemýšlíme si už je neoddělit pro jistotu. Nicméně zadek má pěkný teda jako. Hele, ten vylezl šváb zrovna. A zrovna se jdou pářit znova. Sameček se snaží dostat pod ní. No, teď se tam pěkně dostal. Samozřejmě může se stát, že samička ho sestřelí, jo. Jako stát se to může, není to zase tak neobvyklý. No, teď je tam krásně. Krásně je to vidět, jak tam strká tu bulbu dovnitř. Nechávám teda sice, jak tam tu nožičku jako dokáže takhle dát a přesně se trefit. Protože já občas mám problémy a to mám jenom jednu nožičku. Nicméně, jo, jako jde mu to hezky. Pšt. Vypadá, že teplo a lehká vlhkost substrátu dělá svoje. Nicméně, dokud se oni páří, což je určitě hrozně zajímavý, tak tady vylezl šváb. Nevím, kde se tam vzal. Každopádně nebudu zdržovat odpáření. Ten jede jako ten jí tam dráždí teda fest, jako, ale vypadá, že se jí to celkem líbí, protože drží hezky. Drží pěkně, drží dobře, je to dobrý. Vypadá, že samečkovi došly síly, takže teďka si dá cigaretu a rychle zmizí, dokud ještě není na pořadu jídelníčku, nebo na jídelníčku, tak. Takže tady jsou. Pokud se zadaří, někdy budou mladí, tak teoreticky se můžeme domluvit a třeba nějaký opustím. Ale spíš, že budu poště ve větším množství, protože co mám dělat s tolika gigasema? Já bych to nejradši natočil úplně zblízka, jako jo, aby bylo vidět pěkně, kam to jako dává, ale průser je v tom, že to bych musel přehodit foťák a to se mně úplně nechce. Aha, vypadá, že už. Už je to dobrý. Samička by asi ještě chtěla. Vypadá, že se jí to hodně líbilo, což je dobře. Jsem rád, že jsem koupil toho správného samečka. Jinak předchozí sameček byl poloviční, jo? Jen tak mimochodem, kdyby to někoho zajímalo. Doslova poloviční. Teďka tady tenhle je stejně velký jak ona, což předchozí nebyl teda rozhodně. Já myslím, že to má něco společného s tím, v jaký teplotě ten samec je. A jak moc dobře je třeba krmený nebo podobně, protože když je ten samec fakt malinký, tak oni většinou pěkně blbě páří a nejspíš nejsou ani nějak jako moc dobře, jak to říct, plodní. Tím pádem
Pro jistotu, pokud budete kupovat samce, kupujte co ideálně největší. Říkám předchozí kikas, mrňavej, chcípák. To stejný teďka Vietnamka, taky ani neklepala nic. Vypadá, že se rozejdou v dobrým, jako kamarádi, takže se jí to asi líbilo. Což je dobře. Sameček vypadá, že by si ještě asi dal. Má takový kukuč. Samice, samec, samice, samec. Můžeme zkusit nějaký filmový efekty ještě. Samice, samec. Kdo z nich vyhraje? Kdo z nich úspěšně napáří? Fajme, že spolu. Takže jo, takže to jsou Hystrocrates gigas. Já se teďka pokusím samečka dostat do bezpečí. Protože možná se ještě bude hodit. Kdo ví? Uvidíme. Nicméně nechám si ho, dokud samice nehodí kokon a nebo dokud samec nenatáhne bačku vrky. Tak, teďka teda musím udělat nějaký geniální výpad, díky kterému... A počkej, možná bude ještě něco. Sameček se začal pucovat přímo před samicí, což teda má pěkný koule teda. Teď si budeš volizovat bulby, jo? Tak jako seš trošku uchyl, zase si budem, jako já po sexu moc nedělám, ale musíme ho od tam nějak dostat, to znamená, já se pokusím. V případě, že by se něco stalo, to radši... Promiň, promiň, to jsem nechtěl, to byla moje chyba, sameček za to nemůže. Já jsem kretén. Tak, teďka teda potřebuji samečka dostat do toho boxíku. Což znamená, že já ho prostě odsaď... Ale teďka už žádný páření s pinzetou. Šup, šup. Šup, šup. Myš. Tvůj čas opět nastane, neboj se, mladý padavane. Aby se nepřipojil prostě na temnou stranu síly, to by bylo blbý. No, to je ono. No, to je ono, ještě chvilku les. Teďka už budeš mít klídek, můžeš se v klidu přečerpat, všichni budou spokojení. Tady pak prodáme tvoje malé děti do otroctví a všichni budou spokojení. Tak, super. To bylo páření historikratický kas. Ku podivu to proběhlo až překvapivě jednoduše. Má ta samice je naštěstí celkem klidná, takže u ní je to v pohodě. Samec, ten je taky celkem v klidu. Ještě si můžeme ukázat bližší záběry, dokud tě mám takhle venku. Jinak šváb se pořád snaží utéct, snaží se využít situace, ovšem moc se mu to nedaří. Neumí lézt po skle. Takže spíš skončí jako žrádlo. Takže jo, takže tady je samice Hystrocrates gigas. Já potom se pokusím teoreticky udělat ještě nějaký bližší záběry. Když vidíme, jak je vyžraná ty vole, tak se nedivím, že se nechala tak snadno napářit. To se jí asi úplně nechtělo hejbat nebo něco. No a pro dnešní video by to bylo vše. Já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, samozřejmě dejte like, dejte odběr, dejte koment. Můžete se stát i členem, pokud chcete platit 4 měsíce bez toho, aniž bych vydal video. Což se vyplatí, to je fajné. A tak, děkuju, za co vám to líbilo. Pokud jo, napište do komentářů něco pěkného. No a my se uvidíme zase u příštího videa. Takže se těšte, bude to ještě zajímavý. Díky a čau čau.